OK, takže čaute lidi, já jsem Matrix a vítám vás u dnešního videa. Dnešní video to bude zase učím se PvP. Jo, takže jestli se vám tady tato kratší série líbí, nezapomeňte nechat like a odběr. Jinak omlouvám se za tu díru v tom krku, na tom skinu, jo, fakt se mi to nelíbí, musím to spravit. Jo, takže jestli jsem to říkal, tak dej odběr a like, jo, a za 5 sekund začíná hra. Takže užijte si video a napijte se hlavně čisté vody. A proč mi to sakra krešlo? Lidi, sakra, tohle mě fakt štve docela dost, jako. Tak, tady jsme krásně, jo, takže se zase musíme připojit, protože nám to krešlo uprostřed hry. Nemám žádný, já nevím, jak to vysvětlit, prostě nevím, proč to krešlo, neptejte se mě. Aha, a proč, jako, co to je? Teď jsme začínali tam nahoře. A to je to furt to stejná hra. No, nevadí, no. Takže se ještě počkáme. Jo, takže náhodou mi to prostě krešlo, takže dejte odběr a like. Donete si čistou vodu, abyste neměli žízeň. Jo. Takže tak. No, musíme počkat, jo. Už za 60 sekund to začíná. 15 sekund. Jo, už to za chvilku bude, už to bude, už to bude, už to bude. Tak, 10 sekund. Jo, jak říkám, doneste si čistou vodu, aby z vás nebolela hlava, protože venku už začíná horko. Takže tak, jdeme, jdem. Kámo, co to bylo sakra za lagy a co to hraju za hru? Tohle neznám vůbec. Tady tohleto PvP moc neumím, jo, takže jakože... Aha, on už se rovnou staví k nám, kámo. Kámo, dělej. To vytěž to. Kámo, tak to ti ale seká v hlavě, ne? Kámo... Tak to ti co je? Co ti je, kámo? Kámo, já jsem takový dežon normálně. Kámo, proč jsem to dělal, sakra? Proč jsem sakra kopal pod sebe? Kámo, jaký jsem měl důvod to prostě dělat, sakra? Ty varo, tohleto video bude překřičené jak prase normálně. Tam je čestka, jo, tady tu mapu jsme hráli. Musíme tam tu čestku si vzít, jo. Nevím, co v nich je, je mi to úplně jedno, hlavně jak nějaké věci vezmu. Vím, že nemám kopat pod sebe aspoň. To je pravidlo Minecraftu, ale nečekal jsem, že už hned tam bude Void normálně pode mnou. Sakra, hej. Tak tohle to fakt ne. A tam jsou teammate a oni na nás hnedka. No, to nejsou teammate, to jsou protihráči nebo spoluhráči, nebo tak. Takže takhle, no. Jdeme. 3 sekundy, 2, 1, jdeme pro čestku. Já chci tam tu kámo. Kámo, tak si to seber, sakra. Je mi to úplně jedno, seber si tam všecko. Jo, když si taky lakomý normálně. Tady se zastavím na chvilku, protože se prostě bojím a nejsem ještě připravený, takže si musím dát inventář podle sebe, jak to já chci a ne jak někdo to chce. Takhle. Sakra, proč to furt rozděluju, sakra? A ono už jdou tady, jsem to říkal, že půjdou hnedka tady na měs. Já se bojím, tam bude Void, ne? No já se bojím, že tam bude Void hnedka. Já se vsadím, tam bude Void, jak nic, no tady je Void. Ale tady, když se prokopu, tak, dívejte, a vezmu to tady, tak. A jdeme robit troly, jo lidi, jdeme robit troly trošku. Já vím, že já jsem trošku takový... Bore, co tam? Kámo, co to? My jsme červení? Ne, my jsme zelení. Borci to tam pode mnou podkopali normálně. My nemůžu najít. Ne, on umřel. Ne, on umírá. 4, no a jsem sám, super. Super, no. Jsem tady sám. Co tady budu dělat, sakra? Co budu dělat? Reálně co tu urobím? Tak, asi tady přeskočím, tak. Doufám, že si to nevšimnul. Ale reálně je, to je normálně tým prostě červených normálně. Kolik jich tam je? 1, 2, 3, 4, 5, 6 lidí na mě. 6 na jednoho, kámo. Kámo, prostě co ti je? Co to je, sakra? Borče, tak to ne, musíme se dostat nějak níže, musíme, anebo nahoru, já nevím,
Kam já se bojím, že tady na... O, tam jsou hnedka. Tam jsou sakra. Ne, tam jsem mám spadnul, tam jsem mám spadnul. Já nevím, kde... Jo, tam ještě jeden blok. Dobře. Kamo, borci na mě půjdou. Okamžitě na mě půjdou. To uvidíte, hnedka okamžitě na mě půjdou, na 100% normálně. Kamo, já nevím, kde mám ty. No, super. Super. A dívejte. A dívejte. A už tady, tady stojí. A tady čeká. Sakra. Kamo, kamo, já ho zhodil. Normálně, já ho prostě zhodil. No tak to co ti je? Kamo, no tak to jo. Kamo, co to je? Já jsem vyhrál. Bože, já jsem vyhrál. Aspoň myslím. Asi. Hele, tohle to bylo fakt nespravedlný, jo. Takže, jo, čau. Jo, takže musíme fakt zautočit, jo. Musíme na ně zautočit. Jo, trošku se zlepšíme. Když se učíme PvP, tak se musíme, tak to musíme cvičit. Tak, tohle to vezmu. Tohle je moje, kámo, tohle je moje, ty vole. Mám diamantové kalhoty. Tak, tohle tež moje všecko. Krása, ty si nedostal kalhoty, haha, já mám kalhoty. Diamantové dokonce. Kde jsou ty diamantové kalhoty, sakra? On mi asi ukrad, nebo co? Sám tam jsou, no oni hnedka půjdou na mě bez tak. Počkej, tady jsou ještě bloky. Hej! Ty fado, no tak to jo. Tak to jo, co to sakra bylo? Pojď. To není můj? Co ti je? Co ti je? Tady máš vajíčko. Dostal? Já nevím. Kámo, tohleto video bude tak strašně nesmyslný video normálně. To bude tak zbytečné video nahrané normálně. Tohleto video se bude jmenovat nejzbytečnější video na mém kanále normálně. Protože, kámo, co to bylo sakra za lagy? Já mám full dia armor. Kámo, no tak to co ti je? Kámo, já mám prostě full dia armor enchant. A on tež. Ale jakože, on tež, ale já mám prostě lepší, já mám ve všem lepší určitě. Zlaté jabko, no tak to ti, co ti je. Kamo, čum, borci na mě hnedka naskočí, čum, já mu dám speed, tak a hned tě budu trolit, normálně. Já ho chci trolit prostě, tak je tady schovu a nebudu mu vůbec pomáhat a půjdu svojí cestou, prostě, jo, dívej, tak, anebo já budu hodný, no to říkám, však oni ho trolujou, však burče, táhni pryč, no jen táhni, jen pryč, běž, to je debil, a já jsem taky debil, ta je taká sračka, ty vole, to sakra bylo teď, kamo, my jsme se prostě potrolovali navzájem normálně, kámo, dáme respawn, to bude takové zbytečné video. Kámo, já musím někdy začít streamovat, protože to budou tak zábavné streamy normálně. Tak, tady krásně. Tam jsou. Tak, otvírejte bránu. Sakra, tak 10 sekund, mezi tím dejte odběr a like na tenhle ten kanál. Dejte si vodu, aby vás nebolela hlava. Jo, budeme propagovat od teďka vodu, protože proč ne? Tak, tady tohle to si vezmu. Já jsem strašně pomalý v tomhle tom klikání. Pokaždé dostanem full, jo. To je dobré náhodou. To je. A tady další armor. To nepotřebuju. Kámo, tady je dia normálně, tady je dia. Jdem těžit diamanty a redstone. Tohle je tak strašně zbytečné video. Já nevím proč, ale myslím si, že jsem na streamu, ale vůbec nejsem na streamu. Kámo. Musím začít dělat něco jiného, no. Pojď, kamo. Musím dát aspoň jeden kill dneska. Kamo, pojď. Jo, dal jsem kill. Jenom jeden. Pojď. Dal jsem. Kamo, pojď. Sakra, ale dal jsem jeden kill. Kamo, pokročil. Pokročil jsem normálně, já jsem pokročil. Jeden kill. Jo. Kamo, jeden kill jsem dal. Jo, když jsem dal jeden kill, tak se musíme rozloučit, samozřejmě dej like a odběr na tohleto video. Já vím, že tohleto video bylo fakt strašně netradiční na mém kanále, ale prostě
nevěděl jsem, co jsem měl natočit a prostě tohleto video jen tak vzniklo, takže prostě já nevím, no příště to fakt zlepším, udělám nějaký stream. Takže jestli se vám tohleto video líbilo, nezapomeňte zanechat like a odběr, prosím. Jo, moc mi to pomůže a zatím čau.